Olá, zase Výloverka, dnešní video je moje nové věci v léta. První věc je tetovačky z třetí série. Vidíte? Další věc je malinký deníček, to jsem si koupila v Dráčiku. To je Leon, Violeta a Tomáš. Další věc je sklenička. Tady je také ta hezká mašlička, se mi taky na tom líbí. Pak ale to jsem si udělala jen tak. Udělala jsem si z toho Violeta fotku z toho nového filmu. A tady je. Víte? A pak tu mám pro vás překvapení. Dneska jsem si koupila surprise a ukážu vám, co je v tom. Takže jdem na to. Ale tak jo, tady je. Takže teďka vám budu ukazovat, co je vevnitř. První věc jsou tady ty nálepky z druhé série. Pak tady ten sešítek takovej. Tady jsou takový hry. A můžete tady můžete, vidíte. Tak. Pak další je takovej mikrofon, z toho si můžeš poskládat. Pak tady je třeba můžete to pověsit na tričko nebo na setr prostě. Placka prostě. Pak lízátko. Takový bonbony, vidíte? Bonbony. Tuška. Další bonbony. A naposled tu máme přívěšek. To by bylo pro dnešní video všecko. Jestli se vám líbilo video, dejte like, odběr a